Kostel svatého Ducha ve Starém Městě poslední prosincovou neděli zaplnili stovky lidí. Poprvé po vysvěcení se tady užili vánoční koncert. Posluchače na úvod pozdravil starosta Josef Bazala. Ten mimo jiné připomněl sváteční koncertování, které se uskutečnilo ještě v hrubě rozestavěném svatostánku. Všem byla tehdy pořádná zima, přesto vytvořili krásnou atmosféru. Já bych si moc přál, je ta krásná atmosféra, rodinná pohoda, který zazněla celý tento krásný, příjemný podvečer. Co se stalo a událo divnou božskou mocí, a naši slav poranila Jezu Krista v noci, jestli vedle mě. Navštěvníci nově dostavěného kostela svatého Ducha si převážně poslechli koledy, které se běžně zpívaly na Slovácku. Roli pořadatele na sebe vzala cymbálová muzika Bálešáci. Jelikož jsme tento rok natáčeli CDčko, tak jsme právě nestihli nacvičit celý vánoční koncert, proto jsme si pozvali i svoje hosty, takže je to takové, že to máme ten koncert, dá se říct, napůl, ještě společně s cymbálovým duem z konzervatoře Brno pod vedením Petra Gablase a s cymbálovou muzikou Friška z Kyjova, a k tomu tady máme ještě další pěvecké sbory. Mužský sbor ze Starého Města, dívčí sbor Kalinka z Babic a dívčí sbor z Repetilky ze Starého Města, který s náma už dlouhodobě spolupracuje. Staroměstským a kyjovským muzikantům vypomohlo také cymbálové duo z konzervatoře Brno pod vedením Petra Gablase. A aby svému uchu polahodili také milovníci dechové hudby, příští rok opět vystřídá Bálešáky staroměstská kapela.